Ahoj děti, jsme na straně nadepsané dětě ně dvě a pouštíme se do třetího cvičení. Tak mě napadá, že to zvládnete samostatně. Já si myslím, že ano. Takže prosím, přerušte video, vyřešte a potom se vraťte, porovnáme řešení. Dalo to práci, ale máte to hotové. Takže zadání znělo. Přečti a napiš. Tak se podíváme na řešení. Přečteme začátek věty. Malá loď je loďka. L-O-D-K-A. V podstatě jste Tomuhle slovu přidali slabiku K a nezapomněli jste na tečku. Druhý řádek. Malá túň je túňka. T -u k A. Opět ke slovu. Tůň jste přidali K a máte z toho malou túň. Třetí řádek malá síň je síňka s i n k a tečka tady jsem zapomněl poslední řádek malá síť je síťka s i t k a a tu tečku porovnejte řešení Případně něco popravte, ale já si myslím, že není co opravovat, protože jste to zvládli. Gratulace!